Je tady rok 2017 a i letos máme pro vás připravená videa a naše činnost bude pokračovat i dále. Čekají nás přípravy magické pouky. Budu se snažit dávat video obden, to znamená 10 dní před, 8 dní před, 6 dní před a tak dále, až do zahájení magické pouky. Takže nahoře v areálu ještě není vůbec nic. My se podíváme rovnou trošku výš. V dálce zrovna něco najíždí, nějaká atrakce. Nevím, co to je úplně. Katapult najíždí. To znamená Rudné Dykovský už najíždí. A tady už se nám dokonce staví kamikadze. A Amazing Drive, nebo jak se jmenuje, horská dráha. Takže kamikaze zde. Všechno postavená. Tady máme spirálovku už postavenou. A staví se centrifuga Tornádo. Tak tady nám stojí už atrakce z horní části areálu. Takže už tu jsou, akorát se ještě nestaví. Koukou konkrétně autodrom. Lavice Crazy Dance. Lavutě. A jinak je to klasika. Zatím nevidím nic novýho tady nikde. Takže tady nám zrovna najíždí katapult. Což ten bude pravděpodobně na stejném místě jako loni. Tak extrém Janeček už se staví. Staví a připravuje. Tady jsou celoroční atrakce. A teďka přejdeme do holandské části. A tam zatím vidím asi jenom návě Supermost. Ne. Tak ještě je to tady. Tohle je tuším ta holandská herna. Ty tahání plyšáků. A opravdu tady Supermouse. Dva návěsy tady. Jinak nic. Tam nějaký stánek ještě. A to je zatím všechno. No. 10 dní do začátku, nic moc zatím. Nejvíc atrakcí by mělo najet snad pozítří, nebo ještě nevím, uvidíme. Nevím. Ani nevíme pořádně, co přijede. Každopádně na tomhle se bude stavit asi fakt dobře. Ale tak to už jsou zvyklí. No nic, tak to je všechno. Takže další video snad pozítří. A zatím čus.